Takže bychom mohli dělat asi tému dalšího náhodního vlogu. Já jsem teď právě našla padla s Nerysem. To je takovýhle tohle, to jak se prostě plave na vodě. Auto. Jsme teď na moři. Zase. Jsme na přehradě. Tamhle je přehrada. Možná jste to viděli. Protože já jsem teď zase zpátky na spin campu, protože já tam byl minulý týden, pak jsem jel na dva. Kdyby tam toho fukal vítr, tak se omlouvám. A pak jsem jel na dva dny domů. A teď jsem se zase vrátil. Cože? Ve vlny tady jsou. Teď by přijdu už na noci. A myslím, že něco... Jo, takhle můžete vidět, tak vypadají moje vlasy, když jsem ostříhaný, nemám je nagelovaný. Víš, co mi mě psali? Jak jsem na to fotku na Facebook, jak to mám tak úplně nahoru. Tak oni mi napsali, že ty dlouhý vlasy, jak mám, takže to je jenom... Já jsem si jen ty dlouhý vlasy nagloval nahoru. Taky říkali tam na tom. Já teď se pojďte, prostě takhle to je úplně krátký, když to mám. Vypadá to strašně debilně. Vypadám jak, jestli jste viděli Stevie Twix Kirill, když se ostříhal, tak mu to takhle spadlo, když to nemá na to. Je to hrozný. Jako kaktus. Jako kaktus. A tam je šapadlo, srazíme. Jo. A chci se vám mluvit, že našli teď videa v poslední době. Je to kvůli tomu, že jsem tady a nemůžu tady prostě pořádně točit, takže hned, tak zítra už se vracím domů, takže zítra hned vyjde let's play ve středu a pak vyjdu další videa, takže mám to pak pospravedlením a natočím, ne ještě ne, a natočím jí svidej. My teď jenom tamhle, na ten ostrov, to je fakt ostrov, to je jakoby kus prostě ve vodě, co plave. A velký. Plavám tam plavat. Ale bychom skočili do vody. Ty vole kámo, tady to jsou vlny, ale úplně ve pojď, vyčíme tady, pojď, do videa. Až tam pojď. Ne, tady, tak jsme že ve prostřed vysoukujeme, pojď. Jeď. Pojď. Než, jo, on se úplně bojí vyskočit tady, prostě tady úplně, tady pod tím je zatopená vesnice, to už jsem říkal v tom před minulém náhodným vlogu. A se fouká vítr. Asi jsme Ferrari, bylo takový zkušení. No úplně rychlý. Jsme to za náma. Kolik západ slunce, ne, kecám, je 5 hodin, tak ještě čas. Já vám to tam uploadnu hned, tak přijdu na chatku, nebo kde bude Wi-Fi, když se máte na co těšit. Kolo se bude dobře. Hej, volám, tady škodovka napsaný na tom kruhu, vidíte. Máme Ferrari, vole. Je to Ferrari, jo. Ta, prostě chápete, tam je předu na tom předním krytu, TT, víte co. Tam je napsaný Ferrari. Na volantu je škodovka, na pedálech máme napsaný Mustang a vzadu prostě je napsaný Bentley. Tak... A šlapem to za Lens. A šlapem to mi, jo, tak prostě co to je. Takže tohle byl takový kratší nahodný vlog, abyste viděli, co se děje a všechno. A ještě vám řeknu jednu věc. Zaber nebo se potopíme! A fouká vítr, počkám, abyste mě slyšeli. Se úplně potáčíme. Driftu. Jsme v driftu. No včera tam jsme, nebo jak jsme se včera. No. Tam jsme stískali, tam to bude úplně šipnout, protože tam jsme metr. No. Nefoukej! Jestli mě neslyšíte, tak říkám, že fouká vítr, potřebuji, aby přestal foukat. A tohle jsem vám chtěl říct, já se tady vracím z toho důvodu, že ve čtvrtek jedu na LP turné do Hradce a bude to jedna z posledních akcí, na kterých prostě chci jet, protože na té akci už mě to prostě nebaví, když prostě na těch akcích jezdím na všechny akce a pak to prostě vás to nebaví a už to je takový, pomrzí vás to, takže prostě pak si chci dát nějakou jakoby dobu pauzu, takže do mě na LP turné jsem vedl krátkýma vlasama a jde tam se mnou ještě kámoš, jak se jmenuje, Fajna se jmenuje, možná ho znáte. Pokud se vám tenhle náhodný vlog líbil, tak hoďte like, jestli chcete takový náhodný vlogy, jestli chcete víc, tak hoďte like a já se s vámi dočít do dalšího videa. Zdraví mezi jsem ská, ne ská, no je, zešla padla. Žum lidi. Teď to vypínám.